Crispus. To není jenom slovo. Crispus. Je totiž vždy něco víc. K ořechu župan, buď správnej župan. Pochutnej to, co ti chcem říct. Crispus už není jenom slovo. Budeš se plně plodit pod tokem. Nemáš jasno? Tak si křupni dvakrát. Křup. Klidně ber všechny krámy útokem. Přichází Crispus. Jedinečná chuť vybraných arašídů v křupavém županu. Crispus. Vykřupaná zábava.